Dobrý večer, dobré poledne, krásnou snídaní záleží, kdy se koukáte na toto video. Já vás moc vítám u dnešního mýho krátkého tolku. Tak nějak jsem si v hlavě řekl, že by bylo fajn uh, jednou za čas si připravit nějakou takovou kratičkou, uh, takový kratičkej průlet nějakou komponentou ze světa Contribute, abych udělal radost Milanovi a všem lidem, kteří píší tyhle ty komponenty, protože já je rád pomáhám, protože mě obrovsky pomáhají v psaní mých jednoduchých i komplikovanějších aplikací. A první takovouhle komponentu tak jsem si vybral Contribute Mailing, která mě pomáhá s posláním e mailů Jak se píše v dokumentaci, je to knihovna, která vám má pomoci posílat e-maily s radostí a s připravenou šablonou. Tak v rychlosti si prolítneme jednoduchou instalaci. Přes Composer instalujete balíček Contribute Mailing. Zároveň do svého DI kontejneru v Neon Configu přidáte tuto extensionu. jak vidíte tadyhle na obrázku, pomocí extension zv. Contribute Mailing. A je tam potom potřeba přidat, ale zároveň není potřeba přidat defaultní nastavení. Takže odpověď zní defaultní nastavení přidávat potřeba není, protože ta extensiona tohle nastavení má u sebe v sobě. Ale ukazuju vám tady nějaký zápis, který si přidáme potom do nějakého nastavení, protože s tím budeme pracovat dále. V tuhle chvíli máme naší aplikaci postavenou na nete s nainstalovaným balíčkem Contribute Mailing a zaregistrovanou extensionou do DI kontajneru. A tohle to má být výsledek. Je to šablona, která vychází z nějaký open source šablony, je responsivní, umí nějaký hezký tlačítko, umí nějakou hlavičku, patičku. Vy, když se kouknete do souboru v adresáři Vendor, Contribute Mailing, Resources, Layouts, Default, Laté, tak v tom souboru Uh, uvidíte celou šablonu toho e-mailu. Je v ní spousta CSS, je v ní spousta HTML, -a. ale jsou v ní minimálně tři důležité bloky uh, laté šablony, které je dobré si zkontrolovat, abyste věděli, s čím vlastně pracujete. Je tam nějaká sekce header, pokud je definovaná, tak se zobrazuje. Je tam nějaká sekce uh, patičky footer uh, a je tam nějaká sekce nějakého uh, copyrightu. Tyhle z ty věci lze potom nějakým způsobem pomocí bloků vlaté override ve vaší šabloně. Teďka se dostaneme do nějaké naší aplikace. Já tady využívám úplně ten nejsnažší způsob a to je injektnutí mail. Factory do prezentru, ve kterém my si nějakým způsobem zpracujeme třeba uh, formulářové data, ale všichni víme, že už takhle to neděláme, že to děláme potom v nějaký jako samostatný komponentě, ale pro tenhle ten příklad uh, si jenom injektneme pomocí uh, zavináč inject tuhle uh, iMail build, builder factory servisu nebo factory uh, do do našeho prezentru. Zároveň si vytvoříme v nějaké akci uh, její instanci, nastavíme mailou nějaký subject, nastavíme od koho odesíláme, nastavíme komu odesíláme, nastavíme šablonu, a nastavíme případně nějaké parametry a odešleme to. Tady možná si říkáte, to je jedna věc, která dělá úplně všechno, nebojte, je to jenom nějakým způsobem zafasádované pracování s několika různýma třídama. Tohle to asi nemá cenu rozebírat, mrkněte když tak do zdrojových kódů, určitě tam není nějaké porušování nějakých, jak se tomu říká, těch best practice a různých věcí. Jak vypadá ta šablona? Pokud bychom se vrátili zpátky na začátku, kde jsme viděli definované ty defaultní hodnoty, tak tam bylo pár věcí jako config template a default template, tak v tuhle tu chvíli vlastně my víme, nebo já to vím, vy to ještě nevíte, ale možná, možná už to taky víte, tak do šablony přichází proměná potřídko config. Není to jediná proměná, která díky tomu mailbuilderu do šablony chodí. A Koukněte do dokumentace který věci tam přicházejí, ale pro nás tuhle chvíli tam přichází proměna config pod, uh, a její property layout, která ví, kde má dohledat nějakou defaultní uh, layoutovou šablonu pro náš první e-mail. Přepíšeme uh, neboli overridenem uh, header section, overridenem uh, copyright section a definujeme si uh, obsah. Zároveň zde vidíte, že můžu použít hezky název proměný username, kterou jsem měl původně definováno přes nějaký pole. Tento mechanismus vlastně ten mailing v sobě řeší také. A e-mail je poslaný a mohli bychom si říct jako super paráda, mohla by skončit přednáška. Mohla by, já se napiju, ale nekončí. Další sekcí, kterou vnímám, že v mailingu je celkem velká a je, vnímám tam velkou sílu a velký potenciál pro další jako možnosti do budoucna, tak je nějaký rozšiřování. První věc je refactoring. Proč vlastně já tuto knihovnu používám, tak je, že vlastně do prezentru, když dělám věci hodně rychlo, tak mě stačí přidat jenom tenhle ten Builder Factory a můžu posílat e-maily. Ale zároveň, když potom mám chvilku času, tak formulář z prezentru chci refaktorovat a dostat do samostatného do samostatné tomu, třídy, která bude fungovat sama o sobě, a je jednoduché právě do ní zase injectnout tentokrát ne pomocí zavináč inject, ale už přes konstruktor injection a právě ten Builder Factory a vlastně kus kódu je úplně nemlich ten samej, co jsem psal v tom prezentru, takže se akorát skopíruju a funguju dál. Další věcí je takový doporučení, z toho adresáře Vendor Contribute Mailing Resources Layouts default laté šablonu přemístit do nějaký vaší uh, adresářové struktury v rámci aplikace. Mně se teďka zatím osvědčuje uh, nějaký přístup, že e-maily jsou něco jako moduly, tak mám vlastně v nějaký adresářové struktuře aplikace uh, složku e-maily a ty mají svoje šablony, a ty mají svoje layouty, protože to se dá jako multiplikovat v rámci komplikace aplikací, a tam je právě ta vykopírovaná šablona. A zároveň já už jsem schopen v ní si vlastně některé ty věci upravit, třeba pro právě tu jednu instanci té aplikace. Takže na jednom místě si definuju hlavičky, patičky a definuju tam vlastně i nějakou práci, třeba z title, aby každý ten title, který se následně může stát i subjectem a držel nějaký úzus pojmenovávání, že to posílá třeba nějaký server. Další věcí je, že vlastně pokud tohle tenhle ten soubor si vytvořím, tak je potřeba ho zanést do té konfigurace. Pokud bychom se vrátili na slidy dopřed, na začátek, tak jak jsem tam zmiňoval, některé věci jsou defaultní. Zároveň teďka přepisuju ten parametr config layout a nastavil tam právě tu adresu k tomu souboru týmí nový šablony. Tohle to málo stačí, tyhle dva úkoly k tomu, abych já mohl s tou šablonou už pracovat v rámci svý codebase a mohl ji upravovat jak bych potřeboval. Další věcí je, co jsme si mohli všimnout v rámci té krátké ukázky, že při vytváření toho e-mailu jsem psal v uvozovkách natvrdo e-mailovou adresu, kdo e-mail posílá přímo do kódu. To je věc, která časem, když to začnete psát dvakrát, jako si říkáte, že to tam nemá být, tak nějakým způsobem vyseparovat. Já jsem se vydal cestou toho, že mám nějakou pomocnou fasádu, která mi vrací právě from e-mail, nějaký tu e-mail, pokud se jedná třeba o nějaký administrátorský notifikace, a ta implementace může být velmi jednoduchá. Jednoduchá třída, která má nějaký parametry a dvě, pro, dvě metody, pomocí kterých se nastavují. A jelikož stavím aplikace nad NetFrameworkem, frameworkem, který má velmi krásnou vazbu s DI kontajnerem a potažmo vlastně generování DI kontajnerů z konfiguračních souborů Neon, tak je právě velmi snadný zápis potom do pomocí konfiguračních souborů, který vidíte vlastně v té pravé části obrazovky a ono se to nějak samo tam probublá. Tím bych vlastně jako nějakým způsobem uzavřel, jak já tuhle komponentu v tuto chvíli používám a napadají mě nějaké věci do budoucna, co vnímám, že by se daly ještě nějakým způsobem zlepšit. Je to třeba možnost nějakých víc šablon, protože tahle první je taková jako defaultní, funguje responsivně krásně, ale myslím si, že spousta z vás třeba posílá nějaký objednávkový formuláře, kde je potřeba nějakým způsobem tabulka zobrazovat s nějakým seznamem produktů nebo něco takového, tak tam si myslím, že je velmi velké pole pro nějaký šablony, které by se daly použít, hned jdu a posílám. A druhá věc to je taková komplikovanější záležitost. Ten e-mail, jak tam teďka je, tak on velmi dobře funguje pro ty základní prohlížeče e-mailů. Někdy by mohl mít teoreticky problém, protože využívá vlastně stylování toho e-mailu pomocí tříd. Správná cesta v rámci e-mailu by měla být ta, že ty třídy vezme a nahradí je za inline CSS kódy. Tohle je věc, se kterou jsem se bavil, o který jsem se bavil s Milanem, jak by šla řešit. Říkal, že má na to nějaký nápady, jak by se to dalo řešit pomocí nějakých šablonových preprocesorů. Tak uvidíme, jestli nás něco k tomu napadne a posuneme to dál. Tak za mě určitě nebojte se do svého kódu přidat tuto komponentu. Velmi snadno vám usnadní posílání e-mailů z vaší aplikace ke klientům a to ještě nádhernou formou díky přednastaveným šablonám. Mé jméno je Honza Černý a na Twitteru mě najdete jako Jan Honza Černý a jsem autor karetní hry Diplor or Die a doufám, že brzy vám představím další komponentu. Tak díky a ahoj.